Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobot, všechny fanoušky hry The Hunter Kolodová, zdravím všechny lovce, lovkyně, hráče a hráčkyně u další epizody ze série The Hunter Kolodová tady na kanále Krobot. Díky vám všem za podporu, díky za lajky, za komentáře. Jsem rád, že sledujete, no a protože vy sledujete, tak já samozřejmě natáčím. My jsme na mapě Leighton Lakes, tady s Roxinou. A dneska bych chtěl tady na této mapě plnit achievementy. Už jsme to dlouho nedělali, blíží se konec roku a Steam nám zase pošle nějaký ten přehled toho, co jsme za ten rok zvládli nebo nezvládli, takže možná by to chtělo trošku těch pár achievementů zase splnit. Já mám u Call of the Wild splněno 119 z jejich 160 achievementů, že je to nějakých 75%. Takže možná bych s ním mohl trošku pohnout. A dneska bych chtěl splnit tady na Leighton Lakes 2. Jeden se jmenuje Jako za starých časů. To jsou sami samice tady. A úkolem je ulovit jelence černoocasího puškou jenom za pomocí železného puškohledu minimálně na 150 metrů. Takže tady máme dva jelence. Já bych teda bral nějakého samce krucinál. Ale ten tady teda jako není. Krucíš. No to nevadí, můžeme zkusit i ty samice, hele. Ty jsou na 180 metrů. No, hele, klidně bych to mohl dát a třeba to vyjde. No a tam se nepovídá nic o tom, že bych měl splnit kontrolu úlovku, takže beru, no tak to je jako kámo. To je úplně jako mimo. Ty kráso. No, tak to budu potřebovat trošku jako jiný pohled. Tak, kolik je 152? Doufám, že je z těch 150 metrů. Takže může to být klidně i do samice. Hele, vůbec bych se nežiníroval. No, tak toto je vončo. 153 až 198 mě to ukazuje. Ježišmarja, ty seš teďka tam nádherně. Ty seš tam teďka, no tak. Ty kráso, já jsem to dal hnedka na první, no nekecej. Tak jestli jsem to dal hned na první, tak to jich splníme dneska plno těch achievementů. Jako za starých časů, hele, úplně jako za starých časů. Já doufám, že se tam nepsalo nic o tom, že by to měla být splněná kontrola úlovku, tady bude nějaký další. Pojď, Roxiku. Pojď. Dívej se, no tak to si pak ještě zkusím dát jednoho, tam nebude splněná ta kontrola úlovku, no. Ale, ty kráso, na 150 metrů, to je rána. To byla rána jak z děla, pojď Roxy. Tyjo, já jsem se, jak se tady s tím nebudu trápit, a dívej ho, kýho víra, normálně hnedka první rána, a ta se složila ty brďo jak krabice. Tak, pojď. Doufám, že to bude teda splněný ten achievement. No, jako 180 metrů, jako, jo. A je to tam, jako za starých časů, mám to splněný. Ty kráso, takže to byl můj 120. achievement ve hře The Hunter Call of the Wild. A bylo to teda rychlý. To jsem úplně jako překvapený. Ty kráso, já tady jdu za dalším mým achievementem. To nevím, jestli se mě teda podaří, ty brďo, tady. Ajajaj, ukažte kluci, co tam, jak jste na tom. Ve střehu, takže já si lehám. A můj další achievement, který chci splnit, tak se jmenuje Hovorivé. Určí vábení vapity západního ze vzdálenosti maximálně 25 metrů. No nic, já si tady lehnu, zónu mám před sebou, nevím, jestli se mě teda podaří SMK jako navábit, jo. Sedni si, Roxy. A... jo, dobrý, ten je v klidu, hele, tak ten je v klidu, takže si ho zkusím takhle potahat. Čověče. No to by bylo super. Nevím, jestli bude vábit, jako. Měl by, hele. Měl by. Já jsem neviditelný, neslyšitelný.
Takže jenom za haleky. 25 metrů je jako hodně blízko. Já si myslím, že ho nedostanu na těch 25 metrů, jako toho vepiťáka. To už musí být. Hele, co my můžeme udělat, je samozřejmě, že vezme flintu 75 metrů, takhle. A dostal to dobře, hele, kámo, dostal to dobře, nebudeme se s ním žinírovat, najdeme si nějaký jiný vapiťáky, který líp uvidíme. A tohoto, hele, mám odlovenýho jen tak na mušku, jako za starých časů. Tak, pojď, Roxy. Pojď si to tady vyčmuchat, pojď. Já se zatím rozhlídnu, co tady dál, a vezmu si sebou ještě ten, pojď holka, vezmu si sebou ještě zápach vapitýho, myslím si, že by tam něco takového mělo být. Podívám se, jestli třeba se mi to, tady leží, prosím tě, kam jdeš zase, ty seš, no, trdlo. A uvidím, jestli mi to s tím zápachem třeba nepůjde líp, jako. Tak, sedni, pochválit. No, bylo to moc vysoko, ale to nevadí, 44 metrů, no. Takže ten i kdyby zavábil, tak mě to bylo jako úplně k ničemu. A uvidím, jak to bude, hele. Teď si lehnu. Ty si sedni, Roxy. A jdeme na to, hele. Dali se do pohybu, to je dobrý znamení. Že jedna věc je jako dostat je semka a druhá věc je vůbec, aby začali vábit, jo. Já si úplně nejsem jistý, že když přijdou na těch 25 metrů, tak budou celý natěšený tady ještě halekat, jako jo. No ale uvidíme, jako. Neumím, jako, nemám jinou, jako, jiný nápad zatím nemám, jo. Jenom je takhle vábit. Když to dělám takhle cíleně, ono ještě druhá věc je, že se někde postavíš a tam, kde oni chodí a budeš prostě čekat, jo. Pak je nějaká šance, že prostě jednou projde kolem tebe a zavábí si. To se mně stalo kolikrát, ale... Ale asi ne s vapiťákem, že jinak už bych měl hovory H splněný. Tak, jak jste na tom? Jo, tito se mě tady sekli jako blázen, kámo. Tito se mě tady sekli jak hrom. Já jsem se připazil na 18 metrů, hele, s ním to ani nehne, jo, úplně na po... Jo, teďka větří, pozor. Teď větří, tak, začínám vábit. No nic, kámo, ty máš smůlu. Tak pojď, hele, když už z tebe nebude teda ten achievement, tak z tebe bude aspoň tady toto. Nakolik zbyl danej? 18 metrů, vapiťák, pěkně střelený, čověče, ale já potřebuji, abyste mě vábili, ne? Abyste dělali takový, hele, techtle mechtle, já potřebuji prostě nějaký vábení, rozumíš? Oni si mě tady zase úplně stejně jako sekli, jo. Mám prostě na 50 metrů, jo, a oni tam stojí, jo, jak přibití. A v klidu, jo. Já se tady plížím, to je podle mě nějaká chyba ve hře, kámo. Oni jsou tam zase úplně seklí, to není normální. Dívej se. Hele, a vábijou, tak já se prostě musím jenom dostat na těch 25 metrů a mám to vyřešený, kluci. Dívej se, to by mě museli jako vidět, jo. Co to je za hloupost, hoši. Teď mám pocit, že ten jeden už mě... Ne. No ale dostat se na 25 metrů bude jako problémek, jo. Ale dívej se, 51 metrů, oni jsou rozkotačení tím vábením, jo. Tak jak ty minulý, jo. A vůbec to s něma prostě nehne. Takže nevím, jestli se dokážu dostat na 25 metrů. Jo, dívej se, ta vábí. Jenom mě vydrž, hele, 25 metrů. A oni, hele, oni jsou stále v pohodě. Podle mě budou furt v klidu, dívej. Šups, no hele, úplně v klidu, všichni v klidu, 20 metrů, dej mě 20 metrů, holka, a pak si můžete odběhnout, ani vás nestřelím. Toto je nějaká chyba ve hře, to není ani normální, čověče. Ti samci jsou už tady, vidím, jako u vytržení. A mně stačí ta samice, když jako zavábí.
Tak z toho nic nebude, hele. Z těchto vapiťáků pršet nebude. Ani to nedostal dobře, hele. Nevadí, jdeme na další, ale já chci asi ty samice. Tak co, kluci, mám vás kousek, ale jde mě špatně ten vítr. Jde mě špatně ten vítr, takže pojďme vábit. Jasný, já mám někde na sobě ten pach, kde ho mám. Tady. To vyzkouším. Vytáhnu vábničku. Jdou proti mně, ty kráso. Hoši, tak toto je... No, voukni na mě, hele. Dívej se, taková pěkná samičku, takovou pěknou samičku ti tady dělám. Nevětří, zakliduj se. Tak teď? Krucíš. Krucíš, ten medvěd, dívej se na něho. Ty kráso. Tak pojď, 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 pojď. Zvedni se a tebe si střelím, kámo. Ty kráso. 19 metrů, dívej se, ten mě jde až do kuchyně. No, škoda, že jsi nepadl, chvíli ti to trvalo, ale i tak dobře střelený, kamaráde. Medvěd, tyjo, ty jsi mě tady běhal kolem kuchyně, nekecej. Tak co? Černáku. Málo vysoko, hele, málo vysoko. Až semka jsem uměl dát to srdce. Dobře, příště, nevadí, příště. A jde po mně, kámo. Jde po mně a teď to prostě vyjde. Já jsem úplně nejvíc schovaný jako za tím, co to šlo. Jo, a myslím si, že teďka tu samici normálně navábím, teď to splním. Teď to splním. Je tam jedna jediná, škoda, že tam není stádo třeba 10 těch samic, jo? To by bylo podstatně jednodušší. Ale tady je to asi zase víc hráčský, no. Pojďme do ní a tě po ní. Zatím jde, což je super. Nebudu to přehánět s tím vábením, abych se neprozradil. 80 metrů, no, tak. To bude ještě, ale jde, jasně, jasně, pojď, no tak teď to vyjde, kámo, teď to cítím, že to vyjde, teď to vyjde prostě, musím to furt do ní hustit, hele, po dávkách. Je tam trošku zalezla za ten horizont, ne, dobrý, jde za mnou, 60, jo, to zatím teďka to máte, 59, to je ona. Teď to vidím, jak se to přibližuje, tak jsi na půlce. Jedna věc je dostat tu blízko, druhá věc je, aby mě jako zavábila. Dobře, jasán. Tak teď to cítím, že to vyjde. Pojď, už zase ztrácíš motivaci, vidím to. Ztrácíš motivaci, 30, pojď holka. Ještě kousek. No, ještě kousek. Tak teď už, teďka. A teďka zaječ. No, teď je to super, jenom zaječ. No, tak tady mě narazí, tyjo. No, zaječ. Ty kráso, tak...
Ach jo, no, přišla blízko, akorát nezaječela. Hele, hele, jdou a už se blížou zase moc pěkně. To by v tom byl čert, aby někdo na těch 25 metrů prostě nezahalekal. 38, za chvíli je u mě. Potřebuješ motivaci? Ne, mají. No, tak pojď. Teď už asi potřebuje motivaci. Co tady ta samice? Pojď, holka. To v tom by byl čert, aby se to teďka nepovedlo. Dívej se. No a zahalekejte, někdo z vás, kruci. Zastavte se. Ne. Ty kráso, dívej se. Ještě jednou je, pojďte. Zpátky vy dva. To není možný toto. To není možné. Ty kráso. Ty už se nevrátíš? Sední, Roxy. To mám kousek, výborný. Já se naspreju tím smradem na ty vapiťáky. Větří, ale větříš... Hele, v klidu, hoši, nedělejte tady žádný zagorky, hele. Pojďte, úplně v pohodě. Jo, a vyrážijou. Já jsem nasprejovaný tou vapiťáckou močí. Ten je ve střehu a ta je v klidu. Ve střehu mě nezajímá, v klidu mě zajímají. No, dívej se, na co ty seš... No a už jdou všichni. Jo, ty jdou po mně jak slípky po soplu. Ty seš, vidím, koukám, nějaká rozkotačená. Tak pojď, 40 metrů. No, pojď na 20. Ty seš 36. 32. 33. Já potřebuji holky 20, 27. Ty, tak ty to budeš. A teď, jedna z vás, prosím tě, zakejhejte. To snad není možný. Jedna z vás snad zakejhá, ne? Snad není možný. No, ti už se plašijou, no. Tak to prostě nedáš, člověče. To je teda hodně těžký, teda. A oni už se jako nevrátijou. Nezajímavý. Ne, už se nevrátil. No, tak to je těžký úkol, hele. Já to dneska vzdávám, protože vidíš, že jsem je jako na 20 metrů, 18, 17 metrů měl. Oni akorát prostě nezakejhali. Takže jako taktika správná. Třikrát se mi dostal jako na kousíček. A vidíš, že oni teďka jako nemají tendenci žádnou jako zakejhat, jo? To je zvláštní. Pojďte. Něco v nějakým modu odchodu nebo něco a nic prostě, nic, jako vůbec nezakejhá. Zvláštní, no. Hele, snaha byla, nemůže se to úplně vždycky povést. Jeden za jeden ten achievement se splnil, počkej. Ne.
No, dvě to tady dostali, takže na zakonec ještě tady toto. Jak říkám, hele, zkoušel jsem to, momentálně to vzdávám, nakolik to bylo, 28 metrů. I kdyby zakejhala, tak by z toho prostě nic nebylo. No ale někdy dál to, někdy příště to určitě ještě vyzkouším, musím si od toho dát trošku pohov, protože jsem mi tady hodil snad přes 2 hodiny na té mapě. Plno jsem jich navábil, ale žádná z nich na těch 25 metrů prostě nezakejhala. OK, nechám si někdy na příště. Díky vám všem za sledování, díky za lajky, díky za komentáře, mějte se fajn a zatím čau bando. Pojďme Roxy. Jdeme si trošku spravit chuť a polovit nějaký papiťáky za trest. You